Novostavba stezky s názvem Řešení úseku Blansko-Ráječko podél silnice 2/374 řeší stávající nevyhovující pohyb cyklistů po předmětné silnici druhé třídy tím, že ho převede mimo hlavní dopravní prostor a jejím vybudováním dojde k výraznému zvýšení bezpečnosti cyklistů a řidičů motorových vozidel projíždějících po této komunikaci, která je hlavní tepnou v Blansku a projede tudy dle posledního sčítání dopravy, které proběhlo v roce 2010 asi 12,5 tisíce motorových vozidel denně. Dále bude sloužit k pěší a cyklistické dopravě z Ráječka do průmyslové a nákupní zóny v Blansku. V opačném směru budou moci lidé cestovat za prací do továrny společnosti Tajko, která se nachází v Ráječku. Celková délka stezky je 2,095 km a je rozdělena na dvě části. Na stezku pro společný provoz cyklistů a chodců v kilometru 0 až 0,94 a stezku pro cyklisty v kilometru 0,94 až 2,095. Stezka pro společný provoz cyklistů a chodců je dále rozdělena na dvě části. Dle investorů. Část ve staničení 0 až 0,59 km, která se nachází na katastrálním území obce Ráječko, a část ve staničení 0,59 až 0,94, která se nachází na katastrálním území Horní Lhota u Blanska. Jednotliví investoři, obec Ráječko a město Blansko, podávají žádosti o dotaci pro rok 2012 zvlášť, avšak tyto části na sebe plynule navazují a předcházela jim společná projektová příprava. Celkové náklady na vybudování stezky v kilometru 0 až 0,59 jsou asi 1 milion 189 tisíc korun. Na stávající obslužné komunikaci bude položen nový asfaltový povrch ve stávající niveletě a doplněno dopravní značení. Část v kilometru 0,59 až 0,94 spočívá ve vybudování propustku přes Hornolhotský potok, položení nového asfaltového povrchu na stávající obslužné komunikaci ve stávající niveletě v délce 220 metrů a v délce 130 metrů vybudování nového tělesa cyklostezky s dlážděným povrchem. Dále zde bude doplněno dopravní značení. Náklady na tuto část jsou asi 1 milion 525 tisíc korun. Stezku pro cyklisty v kilometru 0,94 až 2,095 hodlá město Blansko vybudovat v roce 2013. Ze strany směrem do Ráječka bude tato stezka navazovat k jižní části intravilánu obce k prostoru místní jezdecké dráhy. Ze strany směrem do Blanska bude tato stezka navazovat na již vybudované cyklistické stezky a pěší komunikace podél Svitavy, a to na cyklostezku Salmův jez, která byla realizována v roce 2006. Tato cyklostezka byla podpořena ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Její povrch je dlážděný lemovaný obrubníky o celkové délce 74 metrů a její celkové náklady byly 820 tisíc korun. Dále na smíšenou stezku pro cyklisty a chodce úsek B, realizovanou v roce 2008. Byla podpořena dotací regionálního operačního programu NUTS 2 Jihovýchod a z dotace Jihomoravského kraje. Její povrch je asfaltový, lemovaný obrubníky o celkové délce 435 metrů a její celkové náklady byly 1 milion 217 tisíc korun. Dále na stezku pro smíšený provoz cyklistů a chodců úsek ulice Poříčí, realizovaný v roce 2009. Stezka byla podpořena dotací z regionálního operačního programu NUTS 2 Jihovýchod a z dotace Jihomoravského kraje. Její povrch je asfaltový, lemovaný obrubníky o celkové délce 300 metrů a její celkové náklady byly 1 milion 795 tisíc korun. Dalšími navazujícími stezkami pro smíšený pohyb cyklistů a chodců úseky A, C, D, E a F, realizované v letech 2009 až 2010. Stezky byly podpořeny dotací z regionálního operačního programu NUTS 2 Jihovýchod a z dotace Jihomoravského kraje. Jejich povrch je asfaltový, lemovaný obrubníky o celkové délce 880 metrů. V úseku F se nachází 11 metrů dlouhý most přes Mlýnský náhon. Celkové náklady na tyto úseky byly 6 milionů 352 tisíc korun. Hlavním důvodem vybudování všech stezek byl odklon cyklistů z frekventované silnice 2/374.
V roce 2010 obdrželo město Blansko dotaci z Jihomoravského kraje na projektovou přípravu cyklistické stezky Blansko Most pod Novým Hradem. Celkové náklady na projektovou přípravu byly 500 000 korun. Projekt se vytvářel za koordinace Jihomoravského kraje. Cyklostezka je součástí Jantarové stezky, která vede z Rakouska přes Brno, Blansko a dál přes Moravský kras do Polska. V letech 2012 až 2013 by chtělo město Blansko realizovat úseky G a H, které navazují na zrealizované úseky A až F. Stezky vedou kolem řeky Svitavy až k autobusovému nádraží, kde se napojují na připravovanou Jantarovou stezku. Další vazbou tohoto projektu je vazba na rozvoj cyklostezek v rámci integrace do projektu rozvoje cyklistické dopravy. Město Blansko jako vstupní brána do Moravského krasu je přirozeným centrem cykloturistiky. Společně s Jantarovou cyklostezkou je přes město Blansko vedena mezinárodní cyklotrasa Greenways Krakov Morava Vídeň. Na tyto významné trasy navazují místní cyklotrasy 5117 a 5116. Dále je město Blansko zařazeno do tras nejen místního významu, například trasy z Blanska do Rájece na Zámek, z Blanska údolím Svitavy do Adamova, malebným údolím Lubě a z Blanska do Jedovnic za Koupáním.